Jo, to já vám klidně řeknu, co si myslím o politice, ale bude to nevysílatelný. Co vy tady? Neperete se? Podělte se o sušenky, jo? Já v podstatě, když nemusím, tak už se o politiku vůbec nezajímám. Ale to tak nějak v dnešní době asi nikdo, ne? Senát, ten se rozpadl pro nedostatek zájmu senátorů. Ve sněmovně pracují brigádníci, takže takhle to je. Už byste měla jít, paní prezidentko. Velvyslanci čekají. To už je tolik? Ježiš, no jo. Tak děti, táta vás odpoledne přiveze na hrad, jo? Buďte tady hodný, jasný? Papa! No co, musím si k tý mateřský nějak přivydělat, ne? Kdo bude za 10 let prezidentem? Tipněte si na www.česko2023.cz a získejte chytré rádio budoucnosti.